Robert! Ciao John Draw! Ecco bene, provo, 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 da Cito! Ci manchei! Dammi la foto, dammi la foto! Portato! Musíme domů, jsme na stejné straně, musíme zahodit hlavně a pak si to rozebereme. Pojď to pojď, ale jo, přeci to může být. Pojď! Pojď, ale pojď, pojď, pojď! Pojď za ty. Jo, Vojto! Dobře, Juro, pojďte, tapeč, tapeč. Pojď, pojď, pojď. A co u tebe uděláme, ty vole, tam už... Jo, ty vole, když jdu k tobě, vole! Pojďte mě, ty vole. Už to chtěl ukončit. Pojďme, jo. Už to chtěl ukončit.